Vítejte u tutoriálu, ve kterém si ukážeme vytváření různých světelných masek pro úpravu části světlejších a tmavších pasáží fotek. Začneme tím, že si jako první vytvoříme základní světelnou masku. Pro zvládnutí postupu se odkazuju na svůj předchozí tutoriál. Takže vytvoříme si základní světelnou masku pomocí klávesové sklepky Ctrl a kliknutí na kanál RGB. Tuto masku si uložíme, nazveme si ji Lights. A nyní tuto masku prolneme se samo sebou pomocí klávesové zkratky Shift Alt Ctrl Click a tím získáme masku, která vybere ještě o něco více světelných tónů, než jsou v té základní světelné masce. Takže máme vybranou masku v obrázku, zmáčkneme Shift, Ctrl, Alt a kliknutím opětovně na tu masku Lights získáme výběr v obrázku ještě světelnějších tónů. Opětovně si to uložíme si to jako masku Lights. A pokračujeme dál, opětovně Shift, Ctrl, Alt a kliknutím na Lights zase vybereme opětovně světlejší místa. Masku si nazveme jako Bright Lights. Postup zopakujeme, Shift, Ctrl, Alt a kliknutím na tu masku Bright Lights. A uložením si tvoříme masku Super Lights. Tak a postup provedeme ještě jednou pro získání masky Ultra Lights. Shift, Ctrl, Alt. A kliknutím Super Lights vytvoříme další masku, kde vidíte, že jsme opravdu vybrali jenom ty nejsvětlejší místa na obrázku. Tak, v této chvíli máme teda vytvořené masky pro úpravu světel. Jenom připomínám, že v masce záleží na těch světlých místech, neboť ta světlá místa jsou ta, která budete upravovat. To jsou ta místa, která jsou tmavší, tak tou úpravou nejsou dotčena vůbec. V případě, že ta barva té masce je černá, pokud je to jako tmavě šedá, tak budou dotčeny méně. Proto, abychom si mohli vytvořit obdobné masky pro úpravu stínů, tak si v první fázi musíme obrázek invertovat. Na to, abychom mohli obrázek invertovat, tak použijeme vrstvu invert. A tato vrstva invert, aby měla nějaký efekt, tak musí mít samozřejmě bílou masku. To uděláme tak, že když klepneme na tu masku a použijeme klávesovou zkratku Ctrl-I, tak toho dosáhneme. Jak vidíte, obrázek je zcela invertován. Nechte se rozhodit tím, že ten obrázek teď vypadá ošklivě. Zase se přepneme na kanály a vytvoříme si základnou světelnou masku, ale tentokrát z invertovaného obrázku, klepnutím na kanál RGB a současným stiskem klávesy Ctrl. Tuto masku si uložíme a uložíme si ji jako masku Darks. A zase ji budeme prolínat s tou samou maskou, abychom získali další masky, které budou pokrývat víc a víc stínů. Takže v tuto chvíli mám vybranou tu masku Darks, opětovně klávesová zkratka Shift, Ctrl, Alt a klepnutím na Darks, uložit, vzniká maska
Dark Darks. Zase Shift, Control, Alt a klik na Dark Darks. Uložit. Vznikne mi maska Shadow Darks. Tuto masku opětovně prolnu se sebou pomocí Shift, Control, Alt a kliknutím na Shadow Darks. Tím získáme masku Super Darks. A prolnutí provedeme ještě jednou, Shift, Control, Alt a uložit a dostaneme masku Ultra Darks. V této chvíli můžeme inverzi to obrázku odstranit, takže vezmeme vrstvu a hodíme ji do koše. Vidíte, že nám tady zbyla vybraná ta maska Ultra Darks, takže ji odstraníme pomocí Ctrl D. A v této chvíli máme teda vytvořeny masky pro úpravy stínů. No. To je hezké, takže teď máme vytvořeny masky pro úpravy světel, stínů, ale velmi často se také upravují střední tóny. A pro ty střední tóny ten postup je založen na tom, že mám vybraný celý obrázek pomocí Ctrl A a z toho celého obrázku já budu odečítat masky, které jsem si vytvořil pro světla a stíny a tím vlastně vyberu jenom určitou část z prostředka histogramu. Podle toho, které masky budu odečítat, tak ten histogram nebo z toho histogramu budu vybírat menší nebo větší pasáž. Jako první si teda ukážeme vytvoření základní masky pro střední tóny. To se dělá tak, že mám teda vybraný celý ten obrázek pomocí Ctrl A a klávesovou zkratkou Alt Ctrl Click a ten klik je míněno na nějakou z těchto masek, to znamená v tomto případě Lights a Darks. Tak vyberu jenom část toho histogramu. Vidíte, že v tuto chvíli mi Adobe Photoshop zobrazil hlášení, kde mi říká, že nebyly vybrány žádné pixely, které by byly světlejší jak 50% šedá a proto v obrázku žádnou selekci očima neuvidím, ale ta selekce tam je. Já odklepnu ten dialog a když si uložím tu masku, tak vidíte, že to je taková hodně šedá maska. Právě z toho důvodu, že veškeré šedé tóny, které v ní jsou, tak jsou tmavší než ta střední šedá. Tak, masku si pomenujeme jako Basic Midtones. A postup opakujeme. To znamená opětovně vybrat celý obrázek a pomocí klávesové zkratky Alt Ctrl Click na masku Light Lights a Dark Darks si vytvořím masku Expanded Midtones. V této chvíli bych jako podotknul, že ty masky Basic Midtones a Expanded Midtones se hodně často používají při úpravách, protože když ku příkladu je spojíte s vrstvou úprav křivek a ty křivky děláte velmi strmé, tak dostanete většinou do obrázku pěkný kontrast. A to si ukážeme někdy jindy. Takže budeme pokračovat do vytváření masek, vyberu si teda celý obrázek, Ctrl A a pomocí klávesové zkratky Ctrl Alt a kliknutím na masku Bright Lights a
Shadow Darks. Si vytvořím další masku, která se bude jmenovat Lightning Tones. A zase postup blokujeme. Máme vybraný celý obrázek. Ctrl Alt a kliknutím na masky Superlights a Superdarks. Takže Superlights, Superdarks. Uložením tak dostanu masku Super Midtones. Ty masky White Tones a Super Midtones jsou taky docela důležité, neboť se používají pro takzvané kombinované maskování, kde ty White Midtones slouží jako základní podklad a k ním se přidávají nebo ubírají světla stíny podle toho, co člověk zrovna potřebuje v obrázku editovat. Takže si vytvoříme ještě poslední masku Ultra Mid Tones. Tím, že si vybereme opětovně celý obrázek, stiskneme Ctrl Alt, tlačítka držíme a klepneme na masky Ultra Light a Ultra Darks. Masku si vložíme. Jako Ultra Midtones. A v tuto chvíli bychom mohli skončit, nicméně já vám ukážu vytvoření ještě dalších masek, které se dají použít, protože když si vezmete tu masku Lights anebo tu masku Darks, tak se samozřejmě s těmihle maskama dá pracovat ještě dál. Takže já když si teď nahraju masku Darks tím, že vezmu tlačítko Ctrl a klepnu na tu masku Darks a celou tu masku invertuju pomocí klávesové zkratky Ctrl Shift I a masku si uložím, tak dostanu takzvanou masku Expanded Lights, která, jak vám ukážu, tak je o něco světlejší, jak ta maska Lights. Jo, to se může v různých případech hodit taky pro ty úpravy. Postup zopakujeme tím, že se vybereme masku Lights. Pomocí Ctrl Lights nahrajeme na obrázku. Shift, Ctrl I na inverzi této masky a jejím uložením dostaneme masku Expanded Lights. Masku si přesunu nad Darks a vlastně vidíte, že zase opětovně o něco světlejší jak ta maska Darks. Takže můžete ovlivňovat mnohem víc stínů než té masce Darks. Tak to je pro dnešek všechno. V této chvíli máte vytvořeny různé masky pro editaci a jejich použití si ukážeme v některém z dalších tutoriálů. Takže na shledanou.